Tak rozhledná na Svobodný hoře, už bez lešení. A pan kukuru kuku. Kde to je? Kde to je? Uhádnete, kde to je? Jak by řekl kačer. Velká fajna. Velká fajna. Fajno, fajno, na Svobodný hoře. My body will not break me. Můžeme pokračovat. Kvič. Fajna, fajna, fajna. Pěkná hrabanka. Hrabanky dost teda. To dělá ten srandista. Jo, ty ve ruce. Let vylet teda. Wow! Pomoc! Ty vole, ale jsme letěli přes sebe, vole. Kurva! Dáš si ještě jednou klopenku kluku? Vyklopíš to ještě jednou? Ten oběd? Ten tvůj včerejší oběd, ty kluku. Můžeš, fakíre. Ten kluk jede do drobek. Jede do drobek. Arrivo, arrivo.